ze strany, abyste to viděli, pevné břicho, záda rovná, nahoru konfixu. Můžeme i širší. S výdechem vždycky nahoru. Pomalu brzda a nahoru zpevníme půlky. Kolena neustále směřují v ose shodilo. Komplexní cvik i hýždě, ale samozřejmě i stehna. Kolena tady směřují směrem poses chodidla. Tak, při tomto cviku je důležitá osa chodidel a kolen. A kolena za žádných okolností nepřekračují špičku. Rovná záda, lopatky stažené dolů a pevné břicho. Neprohýbáme se za žádných okolností v bedrech. Těžší varianta.
krásné protažení hamstringů, zadních stehen, rovné tělo, balanc a k tomu přidáme zanožování. Krásně procvičujeme jak hluboký stabilizační systém, jíždě.